tak, tak? Chciałam zapytać, co pana zainteresowało w scenariuszu Michała Wibeka, co pan uznał za ciekawe i bardzo filmowe? Myśmy na tom scenarzy dělali spolu a mě na tom zaujalo to, že Michal Vývek, autor scénáře, je velice dobrý a známý český spisovatel, ale tohle byl jeho první scénář. Takže pro mě to bylo, tak mě se ho zželelo, že napsal ten scénář a chtěl se mu pomoct. Mně se na tom líbilo to, že ten příběh je něco, čemu každý rozumí a navíc já jsem v tom samém věku, to znamená, je mi 45 let, tak já jsem dost rozuměl tomu příběhu a chtěl jsem udělat něco takového, čím žijeme. No.